u sledování Karvinského expresu. Právě začíná. Připravili jsme si pro vás reportáž z prohlídky Kina Centrum a také se zastavíme na základní škole Prameny, kde se děti učili rozpoznávat první příznaky cévní mozkové příhody. Tak s námi zůstaňte až do konce. V první reportáži se podíváme na Masarykovo náměstí, kde se konal tradiční Den země. Na Masarykově náměstí se konal Den země, jedna z dalších tradičních akcí, které pořádá město Karviná s několika dalšími organizacemi společně. Na náměstí bylo hned několik stanovišť a stánků, převážně s ekologickou tématikou. Hlavní program, nazvaný Barevný den, si pro návštěvníky připravila společnost Ecocom, kde si hlavně děti připomněly správné třídění odpadu. Máme tady pro děti spoustu atrakcí, jako skluzavku, skákací hrad, popelářské autíčko nebo popelkáry. A s našimi lektory si děti můžou vyzkoušet třídění odpadu prakticky u stánku Tondy Obala. Třídění si děti mohly vyzkoušet většinou, ale ty správné informace mají a doma aktivně třídí. Vím, do jaké popelnice mám všechno házet, prostě třídím. My doma jakože třídíme všechno a hlavně z vajíček, jak už to vypotřebujeme, tak z toho dělám nějaké výrobky. Aktivity pro veřejnost připravila i Mládežnická rada Karviná. My jako Mládežnická rada jsme si připravili poznávání bylinek podle čichu, sázení semínek a úpravu starého oblečení. Semínka, sázení, to bylo už minulý rok a bylo to hodně populární. Populární je každoročně u veřejnosti i výtvarná soutěž dětí, které z recyklovatelných materiálů vyráběly zajímavé výrobky podle zadaného tématu už po 9. Letošní zadání této soutěže bylo na téma svět pohádek a superhrdinů. Soutěž hodnotí občané města Karviné, kteří tady mohou využít soutěžní kuponky s číslem, který se jim nejvíce líbí. Slavnostní předání finančních odměn na školní výlety a pomůcky za 3 nejlepší výrobky v soutěži proběhne v regionální knihovně. Ve stejném stánku si také lidé mohli domů pořídit pár pomůcek ke třídění. Občané města si mohou tady vyzvednout také biokošíky, které slouží vlastně k třídění bioodpadů v domácnosti, které jsme získali na základě dotace z Moravskoslezského kraje. Také mohou získat občané nálevky na vysloužilý olej. Akce na náměstí byla obohacena o doprovodný program a také první letošní farmářské trhy. K 60. výročí založení Karvinského městského domu kultury měli filmoví fanoušci možnost nahlédnout do zázemí Kina Centrum. Dostali se ke konstrukci za plátno, prohlédli si akustiku i kabinu promítačů. Prohlídky jinak nepřístupných míst Kina Centrum přilákaly v den otevřených dveří několik desítek filmových fanoušků. Ta prohlídka se skládá z takových 4 částí. Je to prostor za plátnem, potom kinosal, kde mám nějakou prezentaci připravenou a potom asi nejzajímavější promítací kabina. Za plátnem se nachází konstrukce, na které je kinoplátno uchyceno. Odvážní mohli vystoupat do výšky 4 metrů a prohlédnout si reproduktory kina. Jsou tady basové, středovýškové a výškové reproduktory a ke každému tomu reproduktoru jde přímo kabel ze zesilovače, takže to takzvané 3-amping zapojení. Dá se říct, že v tom zvuku, který máme, to v 8-kanálovém zvuku, jsme opravdu lídři, co se té akustiky týče, a to právě po té akustické úpravě našeho kinosalu, který teda nejenže vypadá krásně, ale i hraje skvěle. V promítací kabině si lidé mohli prohlédnout nejrůznější artefakty k promítačkám, se kterými se filmy promítaly do roku 2012. Potom také tam máme ukázku digitální projekci a řekneme lidem, vlastně vysvětlíme jim, co to obnáší v dnešní době ta promítačská práce. Práce promítačů se za poslední roky změnila velmi výrazně. Kdysi to byla práce spíš manuálně náročná, za druhé to bylo těžké ty kotouče, takže trošku aj sílu. Dneska to je jednodušší v tom, že to všechno zdigitalizováno, čili je to víc o té práci s tím počítačem. Takže ten promítač zase musí mít jiné znalosti. Na závěr se také lidé v místním bufetu podívali, z čeho se vyrábí popcorn. Zajímá mě promítárna, byla hodně zajímavá. Mě taky zaujala ta promítárna a třeba to, že to kino se stavělo 18 let celkově. Nádherná procházka, člověk se dozvěděl o historii, o současnosti, viděli jsme staré fotky, zapomněli jsme na staré roky. Mně se to moc líbilo.
Zájem pracovníky kina mile překvapil. Zorganizovali několik prohlídek skupiny za sebou. Rozhodli se nabídnout do budoucna další termíny prohlídek, nejspíše už příští rok, kdy Kino Centrum oslaví 40. výročí svého otevření. V následujícím příspěvku si ještě jednou a jinak připomeneme z té výročí důlního neštěstí na dole Gabriela. V Karviné byla slavnostně pokřtěna kniha, která očima pamětníků mapuje nejen tuto, ale i další největší důlní katastrofu na Karvinsku, při které zahynulo 235 horníků. Před 100 lety došlo v dole Gabriela na Karvinsku k tragické expozi, která si vyžádala život 15 horníků. Tato událost je jedním z témat knihy K poslední šichtě Zdař Bůh, která mapuje i největší důlní katastrofu v historii dolů Jindřicha Larišmenicha. Před 130 lety zahynulo při výbuchu v dole Františka 235 horníků. Kniha připomene, co ti lidé dělali, jak trpěli, protože těch obětí v té knize není jenom tady těch 235, ale je tam seznam daleko, daleko více obětí při té hornické práci. Slavnostního křtu knihy se ujal náměstek hejtmana Moravskoslezského kraje Stanislav Folvarčny, jehož praděda zahynul při důlní katastrofě v roce 1919 na dole Lazy. Jsem moc rád, že vychází ta publikace, která ukazuje, že skutečně hornictví byla velmi těžká práce a zároveň velmi nebezpečná práce. My jsme tu knihu chtěli zaměřit tak, aby byla čtivá, aby to nebylo soupis jenom událostí, ale aby bylo čtivé. A proto tam jsou vynechané hlavně, i když to je o šachtě, technické detaily hlavně. No a je tam o těch neštěstích, dva pamětníci nám tam povykladají, jak vlastně přežili tu havarii. Tato kniha je již druhou publikací za posledních 6 měsíců, která se zabývá hornictvím na Karvinsku. Před půl rokem byla veřejnosti představena kniha O dole 9. květen. Děti ze základní a mateřské školy Prameny zažily nevšední vyučovací den. Učili se rozpoznat příznaky cévní mozkové příhody prostřednictvím programu Hrdinové FAST. Výuka probíhala zábavnou formou. Podívejte se na poslední reportáž. Tento mezinárodní vzdělávací program má za úkol zábavnou formou naučit děti, co nejrychleji přivolat pomoc tomu, koho postihla mozková mrtvice. Program Hrdinové FAST byl vytvořen ve spolupráci s odborníky, jak z oblasti pedagogiky, tak zdravotnictví. Po celém světě se do něj zapojilo více než 9000 škol. Jsem velmi ráda, že i ta naše. Zároveň děti si to potom znovu zopakují v družině a rovněž se zapojila i mateřská škola. Ten program je převážně zaměřen tady tou formou pro děti od 5 do 9 let. Přiznám se vám, že pro mě toto téma je velice citlivé, neboť se mě osobně dotýká, takže vnímám, jak je důležitá včasná pomoc. Toto téma se dotýká i některých dětí, třeba Štěpánky Vosáhlové. Stalo se mi to moje babice, spadl jí koutek dolů. Děti se prostřednictvím výukových videí seznámily s hrdiny programu FAST. Časomil rychlý, mluvilka zpěvavá, bručoun silný a tvářil veselý. Zapamatovali si také, jaké příznaky mozková mrtvice má. Učitelky jim v krátkém představení tyto příznaky také předvedly. Mrtvice jsou tři náznaky. První je, že odpadne koutek, druhý je, že tě bude bolet takhle z ruka a třetí, že nebudeš moc mluvit. Program Hrdinové fáze děti zaujal a rychle se naučili i píseň, která celý program doplňuje. Zachrání své hrdiny, dědu i babičku, prosu z nás do mrtvici, zpívej si písničku. V rámci akce si děti sami vyrobili masky hrdinů, mobilní telefony s číslem 112 a také dostanou certifikáty za absolvování tohoto programu. Za úkol mají také informovat o příznacích a včasné pomoci své rodiče, prarodiče a kamarády. Z Karviné je to vše. Mějte se krásně.